No. Zdravím vás, můžu? Jo? Zdravím vás, jsme v Promuzy klubu a tohle je Hanzi. To je náš nový zpěvák, který bude teď spolupracovat, protože to je mega luxusní hvězda, která jde do Superstar. A myslím si, že tohle hodně to dokáže. A kdo mu tomu může? Retro 2 a Retro muziku pomůže k tomu, aby jsme vyrostli nahoru. Chystáme nový klip, který se bude nazvat Kde. A kdo bude zpívat? A kdo bude dělat vokály? Kdo? Kameraman bude rapovat a vokály dělají jak si nějaký holky. Jistě, a kdo dělal text? Text? A počkám, že to bude celý jako režírovat tak? To bude prostě můj stroj. Kameru dělá si kameráma, který máme Hans, klasika, největší videa na světě, mega luxusní hvězda, všechno bude maximální spolupráce, Brda největší, sorry za to slovo, ale bude to letecká. Já si myslím, že to stojí za to, za skinutí a máte se na to těšit, protože to, co nastane příští rok, to nikdo nepobere. Summer bude tak malý, že ukáže takový bomby, jeho hlas, to je něco úžasného, a to kolik pojede. Bomba, největší. Už to mi něco. No, tak já se hlavně moc těším na to točení, že ta pusivka je fakt bomba. A o čem je? Není hlavně o retru, a o tobě, a o nás? No, je to hlavně o všechny, o retro, prostě i o nás. Je to prostě o rodině a tady to. Vlastně, klasika, klasika, přátelé, bomba, prostě. Já si myslím, že nemá možnost nic komentovat, protože tohle to všechno bude top a top. Jinak vyroste takovým způsobem. Vlastně to bude nic jiného. Jo. Máme se to těšit do toho 2001. Zdravím vás my dva. A nejenom my dva, ale Retro 2 a celý tým okolo celého klipu. Čau.